Dobrý den, vážené pány, vážení. Já jsem ráda. Poprosím nyní pana ministra. Dobré dopoledne, dámy, vážení pánové, a děkuji, že jste poměrně operativně přijali pozvání na dnešní mimořádnou tiskovou konferenci, protože včera v večerních hodinách... Poprosím ČTK, Honza Travara. Já mám dotaz, vy jste, pane ředitel, mluvil o 3-kilometrovém, 10-kilometrovém pásmu. Máte nějaký přehled, kolik je tam... Co jste na člověku?